Píchal si svoji babičku. Píchal si svoji babičku. Ještě? Jebal si svoji babičku. Jebal si svoji babičku. Jebal si svoji babičku. Jebal si tu svoji babku. Jo, takhle, no. Cože? Čau lidi, zdraví vás Challenge Brothers, tady je David a Libor, který nic neposlouchá. Není to nějaký otočení? A je to tak křivo, no, trochu. Budeme šikmý. Takže, máme tady pro vás po dlouhý době challenge, sluchátkový, dá se říct. Nebo jak se tomu říká, tak tím odborným si já nevím, to je moc složitý, ale našli jsme to u Technic Players, takže jsme si řekli, že bychom to taky mohli natočit. A jde o to, že někdo bude mít sluchátka na uších a ten druhý mu položí nějakou otázku, co si vymyslí, prostě nějaký kraviny. No a mohli bychom začít. Začni. Hej, když jsi byl naposled čůrat? Včera. Kdyby se s tebou někdo vsadil, aby si šel na pleš, šel bys? Na záchod. Prej, takový. Kdyby se s tebou někdo vsadil, aby si šel na pleš, šel bys? Na záchod. Kam pojedeš na dovolenou? Boskovice Andrea Citroena. Kam pojedeš na dovolenou? Víš, já mám běž na školu. Když jsi naposledy poslouchal písničky? Nikomu bych neposlal dopis. Kolik si tohle dneska už vypil? Nejsem blbej. Tak to ti jak si nedošlo. To bylo, kolik si dneska toho vypil. Takže další otázka. Jak často chodíš ven? Poslouchám písničky. Kolika jazyky mluvíš? Kolik je hodin? Za 5-7. Fakt? Kolika jazyky mluvíš za 5-7? No a další otázka. Nechceš dneska u mě spát? Nepůjdu, už. Takže tady budeš spát, jo, já taky. Nechceš tady dneska spát? Aha. Umíš plavat? Umíš plavat? Umím malovat. No, jestli umíš plavat. Slyšel, umíš malovat. Kdyby tě chtěl někdo zabít, co mu řekneš? Skočil z mostu. Kdyby tě chtěl někdo zabít, co mu řekneš? Skočil z mostu. Kdyby student se vraždu, jak bys to udělal. Máš dobrý písničky. Chováš doma prasata? Poslouchám. Chováš doma prasata? Poslouchám. A potom máš rád písničky. Poslouchám. Proč jste vykastrovali vašeho kocoura? Proč? Nic? Ne, jak si byli prostě vykastrovali svých kocourů? Ne, nic? Ale jo, nějak odpověz. V nose nemám nic a na sobě taky nemám nic. A já se ptám, proč jsi vykastroval kocoura? Což je Proč jste vykastrovali kocoura? Hasně rozjel se na sebe, jestli máš něco na sobě a potom jestli mám něco v nose. Já nic neslyším. Hej, dechovky! Hej, nech to tam, to bylo superový. Vyhazuj do koše. Co nejčastěji vyhazuj do koše. Čural jsem ve školce. Vsadíš se mnou o něco. Cože? Jestli se mnou o něco vsadíš. V koši. Co v koši? Jestli se mnou o něco vsadíš. Jako jeli to, komu to platí to. Ne. S koněm. Jsi svůj státec s koněm. Cože? Jestli se mnou vsadíš, prej. A proč? Jako jeli to, komu to platí to. Ne, s koněm, bo. Vyspal ses někdy s chlapem? Se slovem se nevyspím.
Ne, nebudu Vážně? spát se slonem. Co ti jebe? Nakopal jsi někdy někomu prdel? S kým jsem se koupal? Cože, já jsem se s nikým nekoupal, já se koupu sám. No můžeš. Chtěl bys mě dát pusu na zadek? Ne. Ne jo. No, jaký máš telefon? Nokia C503. Slyšel, jo. Ne, já jsem jenom slyšel jak něco s telefonem. Aha. Jak jsem řekl odpověděl. Tady rozkoušu? Co budeš chtít dělat, až budeš velký? Budu dospělej. S koněm něco. Co? Co budeš chtít dělat, až budeš dospělej nebo velký? Něco s koněm. Koní jsou výborní. Jako jsou nejlepší. Vymysli teďka na místě, co bude náš další challenge. 14 let. Teda 15. 15 let. A No. tak jo. Co bude jako další challenge? Máš vymyslet. Co ti právě hraje za písničku? Ne, neprdím. Prej se ti právě hraje za písničku, ne prdi. To tam zpívaj, ale opravdu ty to poslechni. Prd.